Dobrý den, já vás vítám na Nářadí online a dneska si tady ukážeme brusky na Sabrokartu Nutfestoolu a konkrétně Planex 225 Easy a 225 2, což je tady to novější. Začneme touhletou jednodušší, což je klasická bruska. Důležitý, tady tenhle ten kotouč se jenom točí, není to excentr, což ho hodně odlišuje od té druhé brusky. A jinak tato je ta verze Easy, kterou koupíte takhle komplet složenou, nejde rozebrat. Na dílku to má, myslím, 1,60 m. A ten hlavní rozdíl jsem už řekl, že to je vlastně klasická bruska. Odsávání tady řešený centrálně, nemůžete si tam nic nastavit. A klasická regulace, napojení hadice, vypínač. Je to bezuhlíkový motor, to oproti té úplně klasické staré verzi je zase velký plus, že tam nejsou uhlíky, takže při tom broušení sádrokontu tolik netrpí. Tuhle tu brusku dostanete v takovém textilním pouzdře. Jo, to je takhle připravený. Jo, takže v tomhle tom to můžete potom přenášet a někde uskladňovat. To takhle odložím. Odložím tady i brusku. Tak a teď si tady ukážem tu lepší, vybavenější. Tady už to má excentrický pohyb. Velký plus ještě, když už tady jsem u toho kotouče, tak je ten kotouč. Má na sobě takhle viněnou takovouhle desku přes suchý zip a přes takovýhle cvočky, takže obrovská výhoda, že když tohle to vlastně zničíte, tak nemusíte měnit celý kotouč, ale mění se jenom tahle ta podložka. A vychází ceníkovka 700, ale když se to potom kupuje, tak je to třeba poloviční cena. Jo, takže velká výhoda oproti té klasické brusce. A jako další velkou výhodu bych řekl to, že takhle ji mám teď spojenou na tu kratší vzdálenost, což je nějak myslím 1,20 m, ale vy si ji můžete i prodloužit takhle jednoduchým způsobem. Jo, teď když to tam zacvaknu, tak jste slyšeli jaký cvaknutí, ono už to tam drží a teď jenom za tu páku zaberu a tím to zaaretuju a už je ten spoj úplně dokonale tuhej. Ještě teda ukážu, tady dole vlastně se odsává prach a nahoře jsou ty konektory, je to krásně rozdělený, ten spodek je v hliníku, takže opravdu trvanlivý řešení, robustní hodně. Tak teď tam napojím ještě tu druhou rukojeť, zase zacvaknutí, zaretuju páku a je to tam. Jo, a teď už ji máte vlastně ve stejné velikosti jako tu Easinu. Zase, ještě další pokrok je tady ten, že teď to vidíte, jak ji držím, jak jsem to vlastně automaticky do té ruky chytnul, že hadice není vedená do spod, ale také do boku, aby tady zůstala ta rukojeť. Je tady zase samozřejmě vypínání, pak tady máte světlo, který je tady dole pod tím kotoučem, takže když vlastně brousíte, tak vám to krásně ukazuje ty křivotiny, které vlastně chcete odbrousit. Takže tohle to hodně pomůže při tom broušení, že na to krásně vidíte. Vrátím se k tomu ovládání. Ještě tady je tlačítko Bluetooth, který slouží k nastavení toho světla přes mobil, ale můžete tím tlačítkem ovládat vysavač s tím pádem, že nemusíte mít vlastně toho Planexe zapojeného do toho vysavače přímo, ale můžete ho mít daný na prodlužovák úplně někde jinde a vlastně ten vysavač vám se nebude spínat. Jo, jako kdyby ten Planex byl na aku, tak to je ten samý systém, takže tohle tlačítko dokáže spárovat potom ten Planex s vysavačem. Tady vlastně na tu hadici, tak tam máte takhle i takovouhle pojistku, aby se to opravdu zaaretovalo, aby to nevypadlo. Tohle teda funguje jenom s tou speciální hadicí, která se k tomu Planexu dá koupit. Tak ještě jsme si neukázali kufr, v kterým to vlastně dostanete. Vlastně takový ten tuplák XXL a tam je výhoda to, že jak se prostě do toho krásně složíte, to tam drží a je to prostě pevný kufr. Jo, v autě to nepřekáží, tak jako když to řeknu ta Easina, která může ten 1,60 m někde překážet. V balení ještě dostáváte samozřejmě kabel a tyhle ty pásky, abyste si vlastně ten kabel mohli svázat k hadici, plus je tady nějaký základní brusivo 180 granát.
Já osobně preferuju, že tak odložím. A řekl bych, že i většina zákazníků, tak tady v tomto případě je ten granát net, což je tam brusná mřížka, lépe to odsává, líp to funguje. Ještě co jsem se tak bavil z praxe s předvaděčema, tak ze začátku je ideální brousit třeba 180, a když se to s tou bruskou potom hodně naučíte, tak můžete klidně přejít na 120, která je vlastně hrubější, ale když to máte v ruce, tak jste potom rychlejší a ten povrch u té sádry prej vlastně jako je jedno. Jo, jestli to brousíte 120 nebo 180, ale když byste začali hned s tou 120, tak máte větší šanci, že to někde probrousíte. Jo, takže prej říkají, ze začátku se učit se 180, pak klidně přejít na něco hrubšího a že jste rychlejší. To brusivo relativně málo odchází oproti klasickému excentru, vám tady vydrží výrazně díl, jo, takže třeba tohleto balení vám vydrží relativně dlouho. Tak, ještě jsme si vlastně neukázali poslední věc, takhle namířím proti kameře, tak tady máte ještě možnost přepínání odsávání. Tohleto tlačítko bylo podobné vlastně i na té staré verzi. Tam jde o to, jak hodně se vám to přisává ke stropu, ke zdi. Protože když třeba budete brousit na stropu, tak si to dáte víc. Když budete brousit na stěně a chcete, aby ta bruska nebyla úplně přilepená k tomu sádru kartonu nebo to, tak si to trošku uberete. Ještě co se týče techniky, to je teda stejný jako na té malej, tak je to tady takhle na výkyvné hlavě. Jo, krásně to funguje, to vidíte. A má to obrovskou výhodu, že tady už není žádný úhlový převod, nic, ten motor je přímo na tom. Oproti třeba konkurenčním značkám nevede sem žádný bovden a že by byl motor dole. Jo, je tady prostě krásný malinký bezuhlíkový motor, který tady bohatě stačí a elektronika je řízená, ta je potom tady dole. Takže je to i dobře vyvážený, jo, že to takhle, tak prostě to vidíte, že to krásně funguje. Ještě jsem neřekl nějaký parametry, tak vlastně příkon je tam 400 W, což ale u toho bezuhlíkového motoru, který má hodně větší účinnost než klasický, tak jako to je takový irrelevantní hodnota. Co se týče otáček, tak když byste to porovnávali s tou Easinou, tak tam jsou hodně rozdílný, ale protože tady se bere počet kmitů, u té Easiny se bere počet otáček, takže ty čísla tam jsou hodně rozdílný. Tak, to je z mý stránky asi všechno a někdy u dalšího videa. Nashledanou.